Takže ahojte lidi, dneska si zahrajeme tuhle Traffic Run hru. Nehrála jsem mi docela teda ještě dlouho, nehrála teda. Takže uvidím, jak mi to půjde. Tak dám tak a my můžeme jít na to. Trochu se bojím, protože dlouho jsem jakoby nejela. To takhle projedu. Já jsem teda veliké štěstí, mi přijde. Já jsem měla také štěstí. Ale dám to trochu potichu, protože zase takové zvuky nemusíme slyšet, že jo. Tak, ale pozor. Já se bojím, že... No, tohle jsem přece právě bála. Jestli to bude fail, anebo ne, jakože... Ne! Sakra. Close, no, dobře, nebudu tohle komentovat. Radši. Já jsem měla také štěstí, že jsem nezabrzdila hned u těch kolejí. Když jsem teda zabrzdila, ježiš, tak... Já mám také lidi štěstí. Mně přijde jakože, vypadá úplně, že jako už bych ani nemohla mít řidičák. Hej, a tak už jsem u 49. levelu, už budu skoro na 50, teď to je hodně, ne? A je to těžké, jako už ty první byly pro mě těžký, protože já ani nechci mít... Já prostě ani nechci mít řidičák, jo, ale tohle si stáhnu. Tohle si já stáhnu, i když nechci mít řidičák, jo, prosím vás. Tohle kdy jste naposledy slyšeli takovouhle blbost? A lidi, jo, já jsem dobrá, já teď to musím dát jako lidi. Ne! A už jsem byla skoro u cíle, jako. Close. Já to dám na jednu ránu. Počkejte, teď tohle všechno odjede. Teď tam bude tak. A jedu. Vážně? Bude to fail? Bude to fail? Jeden veliký? Ne! Je to muselo úplně přijet. Já právě nechci mít moc řidičák, protože tohle se já bojím strašně. A já vždycky musím zase brzdit až později. Tak, šikulka jsem. Já jsem mimo kolejí. A jdu. A jo, je to. Aspoň ten jeden level jsem dala. A teď jdeme na 50. až 51. No, já bych vážně za někým nemohla jít, já bych musela jezdit sama po té silnici. Já se bojím. Pardon, jestli jste něco slyšeli, přišla má mamka a říkala, vyslaď se, protože teď jsem dorazila k babičce. Znáte to prostě takovéhle chvíle, co se vám stanou s vašimi rodiči. Asi to každý znáte, ne? Mně přijde třeba, že jako nejsem v tom zase špatná, ale to je prostě podle mě dobrá. Jako, chápeme se, ne? Prostě jedu dále. Tak. A jedem. Já bych ale vážně ten řidičák nikdy nemohla mít. A teď já furt do někoho vrazím. A už tam hned je takový randál, tyjo. A to je na mě moc těžký. A ve skutečnosti tam třeba jsou i přes 300 kamerakama podobnou hru a ona je už je v 300 něco levelu. Ale přijde mi, že tady tohle je to hodně těžší, než to, co ona má. Ne! Teď jsem byla u cíle! Ne, to. Jo. A kam jsem to? Kam jsem to? Dobře. Dobře. Co s tím teď? No, co s tím? Jakož asi budu čekat, takže se chci pustit písničku. Tady mám jako hodně těch písniček, protože jako mám ráda hlavně ty jako slovenské docela písničky, třeba Simu mám ráda, takže si pustíme Simu. Jo, to je vončo.
Tak snad to už teda bude v pohodě, tahle hra. Já to tak miluji, tohle písničku. Stojí pred zrkadlom, na seba sa pozerá, umie si svoju tvár. Neprítomný pohľad vraje nelichotí, odraz do seba sa uzatvára. A stále má ten pocit, ktorý nedá je spať, noci cíti sa zlé. Aha, že sa? Kožený Dobře. časopisoch chce byť ako oni, taká dokonalá a krásna. Vás spravíme šílejší, belší úsmev, Photoshop vyrieši. To je tak dobrá písnička, lidi. To je taká pravda prostě. Máš to, čo oni nie, sama seba to trápenie pominie. V svojom vnútri sa skrýva tá skutočná. A stop, teď už to není sranda. Z té miloučké Karolínky se stane pořádná drsňačka, protože já už na to nemám nervy prostě. Že jedem. A já jestli teď nedám tenhle level, tak já nevím. Jedně z něho nějak odejít nebo něco. Nebo si to odinstalovat, že jo? Ne, no to chtěl do mě už do mě vrazil. Ale tohle není moje chyba, on do mě vrazil. Tak zase zkusíme asi poslední pár minut. Nebo ne ani minut, ale posledních pár pokusů tohle zachránit. To se nedá zachránit, lidi. Tohle se vážně nedá zachránit. Země prostě je troska, která bude muset chodit i v důchodu pěšky. Jako vážně. Tak poslední, jinak já už nemám na to. Cože? Tak. A takhle jsem jela čistě, žádný autičko nejelo. A jako, co? A teď je tu moc aut, to se mi nelíbí už. To se mi už nelíbí. Ne, tak já už na to nemůžu, já na to nemám nervy. Takže to je konec dnešního videa. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, odběr, popřípadně i komentář. Ahoj!